panic ambush while my words then surround ya. Heavy artillery on every Lady Lola, louder, louder. Petting on powder, sound man crank it at the desk now louder. Sonic ambush while my words then surround ya. Heavy artillery on every encounter. Wicked Rock in live session right now. Hands around it, let's go. Sound man crank it at the desk now louder. Sound man crank it at the desk now louder. Sonic ambush while my words then surround ya. Heavy artillery on every counter. Wait a minute louder, petting on powder. Sound man crank it at the desk now louder. Sonic ambush while my words then surround ya. Heavy artillery on every counter. Yeah.
mámě to ukážeme. Takže mámové a tátové, podívejte se na své syny, jak tady cvičej, jak negři, hlavně tady Dave. Dave, pozdrav tátu, ne? Pozdrav mámu, tátu. Rodiče, už se nikdy nevrátím domů. Jak to? Nevrátím. Pozdravuj. Čau. Pozdravuj všechny. Freaky Jeezy. Pozdravuj mámu, tátu. Nazdar. To je slabý, kámo. Nazdar. No, to je slabý. Nechtej se, ne? Všichni ke zdi, hej, hoši. Každý svůj bojový postoj. Dave, naproti kameře. Bojový postoje. A teďko nějaký bojový techniky. Teď! A teď hromadná bitka. A teď pozdrav, dělejte. Pozdrav, všichni do roviny. Dave, pozdrav.